seržante Coopere, jste dobrý člověk a ty Bůh ochraňuje. Buďte požehnáni. Naschledanou. Tak, super. Měli se teďka zase ty dialogy? Jasně. Super. Necháme jim zbraně a oni nám dali informace přesně, který potřebujeme, takže takhle to nějak může fungovat, řekněme. To je na hovno tohle. Pff. To má svůj názor. Ale mě se strašně nejbylo, jak ona si to začala pískat, já úplně, co to kvůle, ne, a opět, to je na hovno tohle. Tohle to se vám v Armě Trojice prostě nestane, že jo, jako jo. No ani hovno, kámo, no.